Dobrý den, jmenuji se Adam Šimůnek, jsem ředitelem základní školy a mateřské školy v Branticích a dneska bych vás chtěl seznámit s naším současným projektem, který se zabývá získáním finančních prostředků pro tvorbu planety Neptun. Na planetě Neptun chceme vybudovat polytechnický altán, který bude obsahovat jak altán samotný, tak i nářadí a zázemí pro vyrábění pro naše děti z mateřské školy. Jak jistě vidíte, máme dostatečný prostor pro náš polytechnický altán a jediné, co nám chybí, jsou peníze. A proto se obracím na vás s žádostí, zda byste nás mohli podpořit jakoukoliv částkou, protože nejen vy, ale i nadace Proměny Karla Komárka vlastně nám je schopna zafinancovat tento projekt. Nadace Karla Komárka s náma sepsala smlouvu a v případě, že nazbíráme určitou část peněz, například 30 tisíc, tak nadace nám zašle dalších 30 tisíc korun za splnění tohoto milníku. V současné chvíli jsme přes 30 tisíc korun a již nyní máme na účtu dalších 30 tisíc od nadace Karla Komárka a další milníky jsou 100, 200 a 300 tisíc korun. Při splnění jednoho z milníků vždy dostaneme 20 tisíc korun. Takže z finální částky 330 tisíc korun nadační fond Karla Komárka je nám ochotný darovat 90 tisíc korun. Tak prosím přispějte a pomožte nám takto vybudovat náš nový školní altán na zahradě školky. Děkuji vám.